Dobrá zpráva. Podcast Rekonstrukce státu k aktuálním tématům české politiky. Dobrý poslech vám přeje Martin Luhan. Nedůvěra v demokracii úzce souvisí s kvalitou života občanů. Lidé s nižší kvalitou života nefandí vloženě autoritářství, ale demokracie je jim spíše hostejná. To vyplývá z analýzy příčin nedůvěry v demokracii, kterou pro síť k ochraně demokracie zpracoval tým společnosti Pak Research. A mým hostem je dnes jeden z autorů analýzy, Jakub Komárek. Vítejte, dobré ráno. Dobré ráno, děkuji za pozvání. Než budeme ale mluvit o příčinách, tak bychom měli říct, jak jsou na tom lidi v Česku s důvěrou v demokracii obecně. Nejprve, co to vlastně znamená, že český volič? Nebo ten váš respondent důvěřuje demokracii? To znamená na tom respondentovi. Ty otázky v tom průzkumu se liší. My se ptáme například, zda demokracie je lepší než jiný způsob vlády. Dobrá, tak to je vlastně celkem, celkem takové konkrétnější než to slovo důvěra nakonec. A kolik Čechů tedy podle. Vaší analýzy považuje demokracii za nejlepší státní říze, zřízení nebo ji tedy důvěřuje, a kolik naopak ne. Tak nejnovější data pochází z roku 2019, to je ještě před koronavirovou, koronavirovou krizí, a to byly tak dvě třetiny. Dvě třetiny důvěřují. Uhum. A jaký to má historický vývoj? Historický vývoj má velice svázaný uh, s naší ekonomickou situací, kdy vlastně důvěra s demokracií stoupá, když naše ekonomika roste. Takže vlastně po finanční krizi 2008 a potom po té druhé části té krize po roce 2011 um, důvěra v demokracii klesala a od roku 2013 14 stabilně roste. A teď jsou už nějaké výhledy, předpoklady, jak se do toho ta covidová krize promítne? Co já vím, tak žádná data bohužel nemáme. Uh, podle vaší analýzy lidé s vyšší kvalitou života důvěřují demokracii více. Jaké jsou tedy faktory, které ovlivňují kvalitu života? Hmm, my jsme vycházeli vlastně z průzkumu, který byl. Um Dělaný pro český rozhlas, naše společnost, kdy jsme použili tzv. kapitály. Použili jsme dva druhy ekonomického kapitálu: příjem, majetek, pak jsme použili sociální kapitál, lidský kapitál, kulturní kapitál a další determinanty. A vlastně se nám ukázalo, že v té vzdělanostní ekonomice, která dneska nastupuje, ukazuje, že ta, ta struktura té ekonomiky promluvá do té struktury té společnosti a největším determinantem, je lidský kapitál, tedy to měříme pomocí znalostí ICT, schopností a cizích jazyků. Pak dále je to věk, ale k tomu se ještě vrátím. Pak je to, jestli ten respondent že v Praze nebo ve zbytku republice, kdy Praha je silný determinant pro to, aby člověk věřil, um, věřil demokracii. A pak sociální problémy, které naopak mají negativní vliv. Mezi sociální problémy, které jsme zkoumali, řadíme rozvod, nezaměstnanost, exekuovanost a problémy s bydlením. U toho věku je důležité si uvědomit, že my vlastně používáme regresní analýzu, ve které Um, vlastně kontrolujeme vliv ostatních proměn. Takže vlastně, pokud se koukáme na věk, tak, um, tak všechny ty ostatní proměny držíme fixní. To znamená, že kontrolujeme například člověka v Praze s tím stejným daným uh, no, stupněm vzdělání, ale v jiném věku. Jenže ta struktura obyvatelstva se podle věku mění mladí jsou mnohem vzdělanější, mají větší uh, vlastně úroveň toho lidského kapitálu a tak dále. Tudíž vlastně i když ty staří podle té naší analýzy mají větší pravděpodobnost tomu, že budou věřit demokracii, tak ta struktura té starší populace jiná a v celku vlastně ta starší populace potom věří méně té demokracii, ale to je dáno tou, vlastně tou strukturou toho obyvatelstva. Ale při fixování těch ostatních faktorů tedy spíš platí, že čím starší člověk, tím více důvěřuje v demokracii. Je to, tak. Je to v zahraničí stejné? Srovnávali jste? Máte nějaká data ze zahraničí o tom, jak které faktory ovlivňují kvalitu života a důvěru v demokracii? Tak na to jsme se nedívali, dělali jsme se na to, jak se vlastně v demokracie v Česku, uh, um, jak vlastně tomu je ve srovnání s jinými zeměmi. A jak je na tom Česko ve srovnání <laughs> s ostatními zeměmi? Um, tak průměrně, tak průměrně, což je vlastně hezký, když teďka um, patříme k těm nejhorším nebo k těm nejlepším, záleží na úhlu pohledu, a tak teď jsme takový průměrný, vlastně před náma jsou ty typický skandinávský země, potom třeba Nizozemsko, a za náma je Rumunsko, Bulharsko, Slovensko a potom vlastně země postižené eurokrizí, jako je Řecko a Španělsko. Takže máte na mysli průměrně v Evropě? Ne, průměrně ne, v Evropě, průměrně ne, v Evropě. Ne, ne, v celém světě. Eh, dobrá, vy jste zmiňoval, že jsme na tom nejhůř, nejlépe, to jste měl na mysli... Eh, koronavirovou krizi, ano. Koronavirovou krizi, aha. Eh, na debatě, kterou pořádala síť k ochraně demokracie a kde byla vaše analýza představena, zmiňoval sociální psycholog Jan Krajhansl, že nedůvěru v demokracii může v malých obcích zapříčinit třeba i zavření obchodu nebo zrušení autobusu. A vy už jste to také zmiňoval. Jak tedy důvěru podle vaší analýzy ovlivňují ty regionální rozdíly? No, my jsme se vlastně dívali jenom na ten vliv té Prahy, protože vlastně potom. Mm, Sice v těch datasetech je velikost obce, ale na to jsme se až tak nedívali. Moje čtení toho je, že důvěra demokracii souvisí s tou důvěrou v systém. A pokud ten systém pro toho jednotlivce nefunguje, tak vlastně nedůvěřuje tomu demokratickému systému. Protože u těch lidí nestoupá odpověď, že by preferovali autoritářství, ale říkají, že pro člověka jako jsem já je vlastně jedno, jaký systém je. Vyložil byste nám ještě krátce rozdíl právě mezi těmito, těmito možnostmi a klidně se pustit do těch vlastních čtení, tak jak jste se do nich už pustil, jste ten ale, analytik, který tu analýzu předkládá. To znamená, v těch reakcích na otázku po důvěře v demokracii byly v zásadě tři možnosti, spíš preferuju demokracii, spíš preferuju autoritářství, anebo je mi to jedno? No, takže vlastně tam se ukazuje, že s tou nižší kvalitou subjektivní kvality života vstoupá podíl lidí, kteří říkají, pro člověka, jako jsem já, je jedno, jaký je systém. Takže oni ne, že by více inklinovali k autoritářství, ale míň vlastně chrání tu demokracii. Těch Autoritářských voličů teoretických je tedy zhruba uh, stejně napříč, napříč těmi uh, vrstvami podle kvality života? Dalo by se to tak interpretovat. Uh, můžeme seřadit ty faktory, uh, které mají vliv na kvalitu života, potažmo tedy důvěru v demokracii uh, od nejvýznamnějšího k těm méně významným? Uh -huh. Tak uh, jak jsem dříve řekl, tak je to hlavně ten lidský kapitál. To je to vzdělání. A to není jenom vzdělání vlastně toho jednotlivce, ale je to i vzdělání těch rodičů, protože u nás je obrovský obrovská úroveň mezigenerační reprodukce vzdělanosti. Vlastně u nás ta mezigenerační sociální mobilita je žalostná. Je na úrovni Velké Británie, která je velice fixní. To je ta společnost, kde Karl Marx popsal sociální třídu. A tam jsme my. Čili jinými slovy, když rodič nemá vysokoškolské vzdělání, tak je velmi malá pravděpodobnost, že dítě ho mít bude, například. Ano, přesně tak. Tak to je, to je tedy ten podle vás nejvýznamnější faktor. A co po lidském kapitálu ještě tak následuje, co má ten další vliv? No pak to jsou ty sociální problémy. Mhm. Tedy, zkusím to znovu přiblížit. Jinými slovy, pokud dva lidé vedou ve stejně kvalitní život a jeden z nich je třeba rozvedený nebo třeba podstoupil exekuci, tak ten bude vůči demokracii skeptičtější. Je tomu tak. Je to tak. A e, máte k tomu nějaký výklad a případně je ještě větší problém, čím víc těch sociálních problémů e, u něj zaznamenáme? Je tomu tak, vlastně ty sociální problémy jsou kumulativní, tudíž čím víc těch, ten respondent těch sociálních problémů má, tak... E, tím je větší pravděpodobnost, že nebude duvěřovat demokratickému systému. A jak si to vysvětlujete? <laughs> jak si to vysvětluju. No tak uh, vlastně uh, jakýkoliv problémy tohoto typu způsobují nějaký chronický stres, nepohodu a vlastně v tu chvíli člověk je tak pohlcen těmi svými emocemi, že je mu vlastně jedno, co se děje v okolí. Um, na druhou stranu rozumím, já třeba osobně mám pocit, že... Uh, v nějaké mé sociální skupině, řekl bych, je rozvedených lidí relativně hodně. Říká se obecně, že se rozvádí 50% manželství. Ale nevnímám to jako tragickou, zásadní tragickou událost, protože ti lidi, které znám, se s tím nějakým způsobem vyrovnali. A přitom ten vliv třeba je stejný jako u těch, dejme tomu, exekucí nebo osobních bankrotů. Hmm, já neznám vaši sociální <laughs> skupinu, ale typu, že ta sociální skupina bude mít určitý, um, určitou úroveň vzdělání, taky možná bude pocházet z Prahy a tyhle ty faktory vlastně převýší ten vliv toho rozvodu. Aha. Jasně, to pak, dává, to pak dává smysl, protože jste je zmiňoval uh, výš na tom, na tom žebříčku. Na jaké otázky vaše analýza neodpovídá. Hmm, neodpovídá na to, vlastně, co bychom s tím měli dělat. Ukazuje uh, náčrt něčeho, co se v té společnosti děje. Ukazuje, jak se liší vlastně ta makroúroveň v čase, v srovnání mezi zeměmi i na té mikroúrovni, tedy mezi těmi jednotlivcemi. Uh, Ale vlastně neskoumá tu psychologii zatím. Dneska má tu psychologii, nevíme vlastně do jakým, jak je to moc zakotvený v těch lidech. Nevíme, jak co stať, co by vlastně bylo třeba k tomu, aby ti lidé, kteří třeba té demokracii nedověřují, se by je muselo potkat, aby změnili ten názor. Vy v závěru analýzy zmiňujete a také se o tom mluvilo na té debatě sítě o ochraně demokracie, že v těch postkomunistických zemích hmm. se objevuje, objevují jakési analogie, jakési uh, společné faktory, které mají vliv na důvěru v demokracii. Jaké to jsou? To je ta normalizační mentalita. Ta normalizační mentalita, ve který vlastně je zničena důvěra v člověka, v cizího člověka, ke kterému nemám osobní vztah. Um, je to vlastně ta důvěra um, k tomu cizinci na ulici, že mi pomůže a nebo že mě vlastně nechce nějakým způsobem ošidit. Um, vlastně ta um, polská socioložka, letky, rozděluje důvěru mezi tzv. obecnou a specifickou. Obecná je ta tomu cizinci a ta specifická je ta osobní, těm lidem, kterým mám osobní vztah. A v těch posocialistických, nebo v těch původně socialistických společnostech ta obecná byla cíleně uh, porušována a tudíž Um, vlastně ta historie nebo ta, to dědictví ty zkušenosti pře přešlo i dále a ty postsocialistické společnosti um, se vlastně vyznačují tou nízkou obecnou důvěrou. a to třeba je důvěra v soud, důvěra v policii, důvěra ve zdravotnictví a vysokou to osobní, to jsou jako ty korupční vlastně linky nebo spojení, které v těch společnostech jsou. Řešení tedy zatím nenabízíte, ale chystáte se ho hledat? By asi, to by vám ho asi musel někdo zadat. Je to tak takovou analýzu? No, my jsme na té debatě vlastně um, už na jakýma těma, těma řešeníma um, diskutovali. A myslím si, že tam jako byla velká schoda v tom, že je důležité se soustředit na vzdělání. A zejména, ale nejenom na tu kvalitu vzdělání, která u nás jde dolů, ale na tu prostupnost, na tu sociální mezigenerační mobilitu. Protože náš vzdělávací systém se vyznačuje obrovskou vlastně selektivností v, v brzkém věku a tím myslím třeba víceletá gymnázia, který zapříčinují podobný efekt na tu společnost, jako třeba a soukromí školy právě v té Velké Británii. Hostem dobré zprávy byl analytik Pak Research, spoluautor analýzy Důvěra v demokracii. Děkujeme za to a naslyšenou. Děkuji. Končí dobrá zpráva, podcast Rekonstrukce státu. Budeme rádi, když naši činnost podpoříte nejen poslechem, ale i finančně. Zapojte se na webu rekonstrukcestátu.cz.